Děkuji, určitě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, určitě. Dočetl jsem se takovou zajímavou zprávu, že kvůli tomu, že děti na škole na Floridě ve Spojených státech v rámci výuky viděli sochu Davida od Michelangela Buonarrotiho, tak za to vyhodili učitelku, že to je pornografie. Mě to zaujalo, ta zpráva, tak jsem si říkal asi pro studiu, protože novinám jsem přestal věřit před několika lety, všem. A když jsem to dostudoval, tak ono je to ještě horší, než jsem si myslel, ale ty noviny jsou součástí té hrůzy. Tak zaprvé mluvili s tím ředitelem té školy, jak můžou za něco, co je symbolem renesance, taková nádherná socha, on mě je trochu podobnej teda, ale jak to můžou posuzovat jako pornografii, on řekl, to tak nebylo. A ten dominář říká, vy jste vyhodili učitelku, říká, nevyhodili, ona dala výpověď. Protože my jsme jí řekli, buď dáš výpověď, nebo tě vyhodíme, ale vyhodit jsme ji nemuseli, protože dala výpověď. Pak jste to označili za pornografii, říkal ten novinář tomu ředitelu, říká, my jsme to za pornografii neoznačili. Ale ta učitelka přihodně řekla, není to pornografie a neříkejte o tom rodičům. To byly dvě katastrofy. Jednak nesměla prejít slovo pornografie v té škole, protože to mají zakázaný. Tím, že řekla, neříkejte to rodičům, tak to všichni řekli rodičům. Z celkového množství rodičů se zbouřili tři, ale ředitel vysvětlil, že by se nic nestalo, kdyby rodiče dostali upozornění týden předtím, že děti uvidí sochu Michelangelova Davida nahou během výuky, aby na to mohli asi děti připravit, jako to prej udělali týden předtím. To ale zapomněl ne učitelka, ale nějaký technický pracovník školy. Tím způsobil katastrofu, že učitelka řekla slovo pornografie, když to se ve škole říkat nesmí. A když se nad tím zamyslíte, kde je chudák Buonarroti, kde je renesance, kde je samozřejmost, že ta socha žádná pornografie není, je to jeden z pilířů renesance, čili blbost nám kvete pod rouškou spořádanosti.